Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači od mikrofonu Svobodného vysílače a nebo na kanále Odysee vás zdraví Vítek. Vítám vás při poslechu dnešního pořadu dnešní večer. Jsem rád, že jste se k nám připojili i dnes, protože dnešní témata jsou opravdu pestrá a tuším, že si každý z vás najde to, co ho právě zajímá, s komentátorkou Janou Markovou, kterou už to právě teď vítám. Jani, vítej, po měsíci zhruba u nás, hezký večer, ahoj. Dobrý večer, Vítku, dobrý večer i všem našim posluchačům. Vedle ostatních loupeží a krádeží za bílého dne se česká zločinecká vláda rozhodla aktuálně okrást i české důchodce. Nejen, že se uvažuje o zvýšení věku odchodu do důchodu na 68 let, ale také snížení valorizací důchodů. Takže už není kam sáhnout, proto se opět u úst vezmou jako tradičně seniori. To už je u nás skoro až takový kolorit, že? Tak sice kolorit úplně ne, nebylo to za všech vlád, v podstatě tohle to je bezprecedentní věc, která se teďka má odehrát, protože ten zákon, který byl schválen zhruba před 30 lety. Tam šlo o to, že důchodcům zaručoval stejnou životní úroveň, jako měli předtím, i v případě, že vzrůstá inflace a ty reálné životní náklady se jim zvyšují. To byla v podstatě celá ta příčina, proč se tenkrát tenhle zákon schválil, aby se nám důchodci nedostávali na hranici minima a nebo i pod ní. A to se teďka má změnit. Tohle to má být změněno. Má se jim sebrat za rok v podstatě 7 000 korun, což není pouze těch deklarovaných 1000 korun, co má být teďka v červnu. Ne, ono to za celý ten rok. Každý měsíc to tak vychází zhruba 7 000 za půl roku, nebo za 7 měsíců by to tak vycházelo, takže to není nebo června v rámci valorizace. No, vlastně v tom červnu, tam v červnu jim seberou 1000. Ale pokud by se celý ten zákon změnil, tak to za ten rok, za ten následující rok nebo za ten současný rok bude dělat 7 000 korun. O tom už se moc nemluví, o tom už se mlčí, jakože hlavně teda jim nic nepřidávat a v médiích zaznívá slovo přidávat. A už to bych chtěla zdůraznit, že to je špatně. My jim nezvyšujeme důchody, že bychom jim jako něco přidali navíc. My jim pouze dorovnáváme to, co jsme jim špatnou politikou vlády inflací vzali. To je důležité říct. Jo? My jim nedáváme nic navíc, žádný dárek. My se jenom snažíme sanovat, aby prostě tady nemuseli důchodci chodit žebrat, když to takhle přeženo. Ano, ono se neustále hovoří o zvyšování důchodů, ale to je neskutečná lež živená masmédii v podstatě, protože ve skutečnosti, přesně jak jsi říkala, je to, řekněme, chabé dorovnávání té inflace, kompletního zdražování všeho možného, to vůbec žádné zvýšení není, protože peníze ztrácejí na hodnotě. A tohle je jenom jakési slabé vyrovnání hodnoty těch peněz, kterou ty peníze ztrácejí. Jo. Takže vůbec ten termín zvýšení důchodů je vlastně jedna obrovská mainstreamová dezinformace, že? Ano, to je lež a vem si, že jenom inflace teďka dělá 19%, to znamená 1/5 a to je strašně moc a těch 19% to jsou oficiální údaje vzaté úplně ze všeho. Když se třeba vezmeš jenom energie, tak jenom u těch energií to nebylo 19% navýšení. Tam to bylo mnohdy někdy i 100%. A ti důchodci, oni to nemají kde brát. Oni prostě v 80 letech si nemůžou jít na pracák pro další zaměstnání. Teď to je nesmysl. Oni jeden jediný zdroj příjmu, který mají, tak je od toho státu, na který 40 let pracovali. A ten jim teďka říká, máte smůlu, běžte si. Já nevím, kam si mají jako začleny svojí rodiny, vždyť ty už taky jsou mnohdy na hraně. Jo, oni prostě nemají jinou možnost, než se spolehnout na ten stát, který jim to před 30 lety slíbil. A teď jim říká ze dne na den, sorry, nebude na to. Není na to, máme jiné zájmy a vy náš zájem nejste, takže vy se musíte uskromnit, ale tady už mnohdy opravdu není z čeho. Je tahle valorizace jenom, řekněme, jednorázovou záležitostí, nebo se to týká i dalších let? Ta novela je v podstatě přijatá tak, aby to bylo i na další roky. Jo, pokud by ten zákon byl přijat, tak se jim, a o tom se taky nemluví, tak se jim to změní už na pořád. To není tak, že teď jim vezmeme 1000 korun, dobrý, oni se s tím nějak srovnají, místo 30 okurek si koupí 15, ne, takhle to vůbec není. My jim ty peníze tady tímhletím zákonem chceme sebrat už jednou provždy. Pořád, jasně. Ještě jedna věc je třeba důležitá, jo, ono se říká, že na ty důchody není, že ty peníze v rozpočtu chybí, ale už se neříká proč, samozřejmě. ta celková finanční a důchodová reforma, ta je potřeba. Tu tady řeší x vlád už strašně dlouho, nikdo se k tomu neodhodlal, ale to se nedá řešit ze dne na den. Ale co se dalo řešit ze dne na den, je to říci si, proč chybí zrovna těch třeba, když už teda chceme pořád omílat tu červnovou valorizaci, proč chybí zhruba těch 34 miliard zrovna teď, v tom červnu, a proč se o tom zrovna teď začalo mluvit takhle narychlo, že je třeba potřeba na to vymyslet a zdůvodnit i stav legislativní nouze. Myslíš, že už v prosinci minulého roku při sestavování státního rozpočtu předtím ještě se vědělo, že ta obrovská inflace bude pokračovat a že ty peníze pro seniory prostě v rozpočtu nebudou? A jenom se to prostě zamlčelo, nemluvilo se o tom a nechalo se to jaksi vyhřednout až nyní. Ti politici to už celou dobu věděli. Tak já nevím, jestli někdo čekal, že tady přijde Ježíšek a ze dne na den mávne kouzelným proutkem a místo 17% bude po novém roce inflace 4%. Pokud ano, tak to jsou větší diletanti, než jsem si myslela. Ale to tak samozřejmě není, že jo? To nemohl čekat vůbec nikdo, že se ta inflace ze dne na den zmenší na úroveň, aby se to vrátilo zpátky. Ona se nevrátí podle mě na tu úroveň, jaká byla předtím strašně dlouho. Ale já teďka chci mluvit ještě o jedné věci. Těch 34 miliard, které jsou potřeba konkrétně na tuhle valorizaci, my bychom je měli. My bychom je v tom rozpočtu normálně měli, kdyby náš ministr financí nebo naše ministerstvo financí nezapomnělo čerpat z evropských fondů zhruba 57 miliard korun na projekty, které my jsme slíbili, nebo na to, že my jsme slíbili, že budeme realizovat, a na ty projekty je potřeba takzvaná certifikace a na tu certifikaci těch projektů my jsme měli čerpat právě těch 53 miliard korun a naše ministerstvo financí na to zapomnělo. Jsme se k něčemu zavázali, pak jsme zapomněli požádat o ty peníze, ale jelikož jsme se k tomu zavázali, tak my jsme... Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odysee, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic. Postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní, svobodné, necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odysee. Přejděte se k nám také. Budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odysee. Hezký den.